Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska rozbaluju Glenn's box zase nějaký. Tak jsem úplně zvědala, dneska je takový lehký, takže tam určitě nějaký prací prostředky asi tentokrát nebudou. Tak jsem zvědavá, co tam bude. Jdem na to. První vlaštovka z edice Glenn's box. Tak, jdeme na to. Jako první tady vytahuju nějaký... Vypadá to nějaký čistič praček, jo, čistič pračky. Odstraňuje vodní kámen, přináší svěžest, čistí něco takhle. Je spodala, jak moc blízko. Takhle to vypadá. A mělo by to teda čistit vlastně vodní kámen. Nasypte obsah k sáčku do bubnu pračky a okamžitě zapněte program naplnění bavlny na 60 stupňů. Jo, takže takhle. Dobře, zkusíme. Takže jako celý program to má být, jo. Tak jsem zvědavá. Mě by zajímalo, jak to vypadá, bych to určitě vyzkoušela. Takže jsou to takovýhle pytlíčky. A jsou tam dva. Tak, další věc. Tady mám, super, pasta od Signalu. Tahle. A je to nějaký long active. A mělo by to asi teda i bělit. Zubní pasta chrání zuby před kazem, účinně odstraňuje plak a perfektně zuby bělí. Eliminuje riziko negativního účinku kyselin, které vznikají působením bakterií nacházející se v plaku. Pasta rychle a šetrně odstraňuje zbytky jídel a chrání zuby mezi jednotlivým čistením pomocí technologie ProTime Zinc. Tak, mám tady další věc. A to je od Dove nějaký Glowing Ritual šampon. A ten je na co? Šampon. A ten je... Šampon sobě snoubí rýžovou vodu a lotosový květ. Jejich kombinace vám pomůže odhalit krásu hladkých a zářivě hloubkově vyživených vlasů. Ježiš, to krásně voní. Úplně nádherně, mě to něco připomíná. Nějaký dětský zásyp, já nevím proč. Si pod tím představím. To je strašně příjemná vůně. Fakt, hezky to voní. A od Dove, tady je i teda sprcháč. Asi voní stejně, tak se zamiluju. Oh, tak to je dokonalá vůně. Strašně taková svěží, čistá, hodně taková silná, nasládlá. Květinová, asi i květinová, ale je strašně příjemná. Tak to je bezvadný. Super, tak to dneska hned vyzkouším. Sprcháče já miluju. Tak máme tady další novinka. O, tak to se mi moc líbí. Je to čistící micelární gel od Garnier. Tu micelárku už jsem měla, myslím, že většina z vás určitě taky. A ta byla super, micelárka úplně v pohodě, taková veliká s tím růžovým víčkem nahoře. Měla by teda odstraňovat make-up. To na obličej, oči, rty. Tak ten se mi bude hodně hodit, protože já se vždycky odlišuju právě ve sprše a tohoto já používám pořád. A ještě jestli to nějak voní nebo nevoní, si myslím, že nebude. Ne, nemá to vůbec žádnou vůni, je to prostě takový jenom čirej gel, který by neměl vlastně vůbec nějak dráždit pleť, je to teda na citlivou pleť přímo. Tak určitě vyzkouším a dám vědět. Tak a mám tu poslední věc a to je teda deodorant od Fa, nějaký soft and control a v čem jedinej, to mě zajímalo. No, zase proti pocení, jo, je to antiperspirantní deodorant. Přináší pocit jemné pokožky a má příjemnou květinovou vůni fialky. Fajn. To musíme vyzkoušet, to je jasný. Vůně je to příjemná, ale nevím, proč mi to připomíná nějakou vůni z takových jako dávnějších, co to měla kdysi moje teta, mám pocit, takovou vůni. To je strašně takový nějaký povědomý, ta vůně.
nebo jsem to taky možná někdy měla, ale je to takový fakt jako svěží, čistý, to jako jo, jenom mě to připomíná fakt něco z mladí, nevím, ale jako je to příjemný, takže super. Čím myslím, že tentokrát se Glensburg zase docela poved, se jako ty předchozí mi přišly trošku lepší, je to trošičku slabší, ale zase všechno určitě využiju, všechno super, tady ty šampon, sprcháč, krásně to voní, tohle určitě využiju. Antiperspirant jsem potřebovala, čistič pračky určitě vyzkouším a pasta se vždycky hodí, takže jako určitě nešlapli vedle, jen to nejsou takový ty pecky, co tam třeba byly. A, ale ničím jako nevidím, že by byl špatný. Tak jako super věci, určitě vyzkouším a dám vám vědět. Takže tohoto je celý video, já doufám, že se vám líbilo a zase se vám těším u dalšího videa, mějte se krásně, ahoj!